na mém YouTube, na mém to. Máme sociální dlouho, ne takhle. No jasně, to už bylo to, jak si to teď řekl. Máte sociální dlouho. On mi čumí na hesla, teď on ví všechny moje hesla, paní učitelko. No to těžko. Jestli se to objeví na zase box, tak to nahlásím. Nebo jen na zase box to nahlásím. Ale na mém Facebooku, jenom na mém Facebooku. A na mém. A Kuba nemá. Funguje to. No já jsem se přihlásila. Teďka není zapojený. Lukáši, běž si sednout. Ale až za mnou přijde tvůj táta. Mariško? Že tě viděl na YouTube. Promiň, ale tady to není výpad a můžu dělat to vidět takhle. Já ho pošlu do prstu. Potřebujeme to hodně rychle. Jo, stejně znášně. Když jak to dělá Denis, tak takhle to nějak dělá. A jeden na. On je zlobý! Prvně takový tíkýmer. Jo, pamatuješ. Včera zemlá. Jo, bezva. A musíš mi jako říct, kam to natáčí. Pane Číku, jak se cítíte? Kam to natáčí? Jako tvoje babička, když máš tu